Tak jo. Mates, ty vole, ty vůbec nejseš vidět, vole. Ne. To je v píči, no. Tady vůbec není světlo, no. Ale docela je teplo pořád. No, tak. Pak musíš zastavit na světle, vole. Já si to... Ať všichni vidí, vole, jak jsi krásně nahatej. Víš, jak je to sexy? -5 stupňů, dámy a pánové. No ty krávo. Dám si sexy šálku. Sexy šálku si Ale ne. nevím, jak to udělám s kolhetama, protože se mi nechce sundávat. Sundej bodky, jdi tamhle kaduli na schod a... To je taková škoda, ty vole, že nevidí. Krásný světlo, výborně. Výborně, to se mi hrozně líbí, ty vole. No, Matýsek se nám slíká, ty vole, Matýsek se posral, vole. Asi se zimou posral Matýsek, vole. Matýsek jde do trenek. Já z něj chcípám, z toho kluka. Fuj. Jo, pičo, zase si super na to ponožky. No to si dělá prdel, on mě úplně utřel, hej. Tí podkolenky, vole, to máš po babičce, ne? Zdědil jsem. Zdědil jsem. Hevůl. Ten mi nebude vidět. Dík. Tak jo, tak... Není taková zima, ledoborec Ivan. No, ledoborec Ivan, ty vole, jak si... No, jak si to schovej tam k těm schodům, hele, já jdu na tu křižovatku, jo? Ty vole, hej. Já jdu na tu křižovatku, jo? A tam na tebe počkám. Jako tam? Tamhle, jakoby. A stejně mogor ten Mates. Tu tady umrzne Dick, vole. Tu je prdel. Já si mu budu tak smát. No prdel, tady se našlapa v tom sněhu. Vezmu mi prsty, vole. Ježíš do píči, Mates, to byl nápad tě natáčet, vole. Už jede, vole, už to valí, vole. Koukněte se na něj, on je v trenkách. Já budu mít skolí, vole, kostička ledu. Tak jedem, no, ale... Že je -5, jakože docela pohoda, vole. Ale jakože nějak... Nový drink by se přidal zmrzlinu. Nějak normálně musíme, co? Protože... Já, vole, nemůžu mít 2 ruce. Tak jeď přede mě trošku. No jo, Matýsek jede, vole. Matýsek je frajer, vole, akorát já brzdím nohama, vole. Je, to bude crash. Čum tady úplně drifty, vole. No, teď to říkám. Tady pod světlo se stoupně, všichni vidí, jak jsi hezky nahatej. Co si stoupni? Je tam. Jdem na to. Až přejde auto. Řekne si, co to je za klipa? Je, tamhle jde. Někdo to pak jel tamhle, tak je, to bude lepší. To je malý korny, vole. Ale fakt jen v trenkách ten kokot. Já jsem říkal, jak tam ty věci. Zdary, čačky. V trenkách, ne, vole. Kam jdeš, hele? Do pohody. A Mikšu jsi neviděl? Nebuzerant. Tak jedem a máte zpomalu. Ať to stíhám. 60, když to bude na tom YouTube. Ty pičo, mě máme trefil, ne? Kokot. Pak dáme i společné foto, aby jsme měli vzpomínku. Jestli to moc nechce tako nrašovat. Ty vole, já se lehko si prosím měl pičo, kámo, mě mrzne prst. A to by asi Dick, ty vole, co? Mrzne péra. On ten kluk je úplně postižený, on jede v trenkách a triku, všichni se na něj podívejte. Jeď, Magore. Ale zase čuráku, ať tě stíhnu. To je Magor, ten kluk. Máte zabrzdi. Zabrzdi a pojď ke mně, okamžitě k noze. Ale ať už si tady. Mrznou mi prsty, vole, z tebe. Co to tam máš, kurva, za převodník? To máš talíř, ne, ty vole? Neber si ho. Já jsem tam měl ale máme, že chodí na tom zumbu. Tak bude, vole, no a co? Hele, vemem to jenom k myší díře, vole, já už to fakt nedávám prstama, vole. Jenom se? Jo.
Buď rád čuráku, vole, a mrznu už. A na tebe pak tady počkám, vole. A už nikam nejedu, vole. Si ohřeju prsty, vole. Prdele, kostička z Minecraftu. Máte z Minecrafták, vole. Icebox. Ještě nějaký triček Ještě ukáž. nakonec videa ukázat mojí prdel, co? No, zkus to. Odvrácená strana měsíce, vole. Nic nebude, možná jako sek penisa, ale. Ne, to nepotřebujeme vidět. Tak ale tam když se s tím postáli. No, tak si jeď pro věci a já tu na tebe počkám. Co? Že si tady na tebe počkám. Kokot.